stehem a s mozaikou z divinek a potom si předvedeme nadruhy polosuchýho kuřecího salámu, kde bude mozaika zase z kuřecích stehen a z pevního vepřového masa. Budeme používat stolní putřík na 5 kg a budeme používat malej řezací mínek vlčka. Teď si připravujeme maso na výrobu jemné spojky, kterou budeme kutrovat na tom malém kutříku a meleme to krásně na vlčku na 2,5 mm. To, že je všechno tak, jak má být, se přesvědčíme tak, že vylezou krásné bubličky vychlazeného tučního masa. Takže začneme výrobou jemného salátu a tím vydáme do kutříku jemně pomletý kuřecí maso. Surovina je krásně vychlazená, aby jsme to mohli kutrovat do jemný hmoty. Vepřové tučné maso, aby výrobek byl škrabnatý. Koření, řeznickou sůl a zbytek ledu. Máme krásně vykutrovanou jemnou vaznou hmotu z kuřecího libového masa a z tučního lepšového masa.